odpoledne. Mně se ani nechtělo vstoupit do té krásné hudby, která už tady zaznívá naším sálem. Ale mám tu milou dneska povinnost, abych uvedla dnešní koncert. Dnešní koncert je mimořádný. Mimořádný v tom, že máme na sále toto krásné nové piano. A já bych vám chtěla aspoň malinko říct, jak to celé začalo. Začalo to přesně před rokem a půl, kdy jsme se přihlásili do Karel Komárek Nadace Foundation Výzvy, který ve spolupráci s Petrofem pořádá výzvu pro nové piana do základních uměleckých škol. A my jsme se přihlásili do této výzvy a musím říct, že jsme si chtěli splnit sen, takovou pohádku, protože jsme zatoužili po novém krásném koncertním křídle. A díky vám a mnoha dalších bezejmenných dárců jsme si to piano tady opravdu, jak vidíte, mohli dovolit a je tady. A protože každá pohádka, když se tam objeví nějaké nový přírůstek nebo miminko, tak má své sudičky a my máme taky své sudičky. A já bych teďka chtěla poprosit, aby přišli sem za mnou. Takže za našeho zřizovatele, za město, poprosím Jirku Škopa, aby za mnou přišel. Poprosila bych i zástupce firmy Petrov, pana Kurku, a velmi bych poprosila i Milana Šerla, aby přišel sem za mnou. A tady za mnou už běží dárci, kteří nás podpořili. Já bych hrozně nerada na nikoho zapomněla, protože těch dárců bylo mnoho, nejenom těch velkých, které vidíte tady za mnou, ale i mnoho bezejmenných dárců, kteří přispívali do kasiček na našich akcí. A my si toho velmi vážíme. Ale já už teď předávám slovo tady našemu milému starostovi, aby i on mohl říct pár slov. Děkuji za slovo. Dobré pozdní odpoledne, nebo brzký podvečer, jak to kdo má. Já jsem moc rád, že tady můžeme dneska stát před tím výsledkem toho celého snažení, kdy naše Zuška přišla s tímhle nápadem a my jsme si samozřejmě říkali, to nebude jen tak. Budeme se samozřejmě snažit pomáhat, jak jen to půjde. A trošku jsme doufali, že to možná půjde v jednu chvíli i trošku lehčeji. Měli jsme v loňském roce nějaké oslavy města, kterých se zúčastnilo spousta lidí. Od toho jsme si slibovali, že třeba při nich ten díl bez problémů vybereme. To se úplně nestalo, ale naštěstí zkusili jsme ještě jiné zdroje. Tím zrovna můžu omluvit dneska teda tady nepřítomného našeho pana hejtmana Martina Červíčka, který vás moc pozdravuje, omlouvá se, protože se zdržel na kongresu v Ostravě a bohužel se sem nestihne dostavit, nicméně i Královéhradecký kraj se připojil k těm podporovatelům a finančně přispěl na pořízení toho piana. Já nebudu dlouho mluvit, protože jsou tady ještě další dva řečníci, kteří taky mají právo na ten svůj čas tady a něco hezkého by nám řekli, takže jenom děkuju vědce a týmu, že do toho šli a děkuju všem, kdo zásadně se zasloužili o to, že můžeme takové kvalitní nástroje tady mít a doufám, že pomůže vychovat celou řadu zase dalších úspěšných umělců. Děkuju za slovo a přeji příjemný večer. Tak dobré odpoledne ode mě za společnost Petrov. Já bych chtěl také poděkovat, to zejména paní ředitelce, že se nebála, našla odvahu se přihlásit do té výzvy. Také bych chtěl poděkovat samozřejmě nadaci Karla Komárka, že tenhle skvělý projekt může pokračovat a že můžeme být dále jeho partnerem. Myslím si, že to skvěle propojuje tu komunitu právě kolem základních uměleckých škol. Dokáže tam zapojit nejen právě ty školy, ale i zřizovatele a i to okolí, ať už to jsou například bývalí absolventi té školy, řada z nich už dnes úspěšně působí na pódiích a tak dále. Takže si myslím, že nejistě na tom projektu je, že se celá ta komunita, to okolí té školy dokáže spojit pro dobrou věc a ve finále se podaří pořídit ten nový nástroj.
Já už taky nebudu asi déle to ještě teda samozřejmě děkuji i těm dárcům drobným i velkým, samozřejmě Královéhradeckému kraji a samozřejmě řadě dalších i těch drobných partnerů, kteří přispěli, každý ten příspěvek se počítá, takže jedno, jak je velký a já doufám, že ten nástroj tady bude sloužit hodně, hodně dlouho a že s ním budete spokojeni a bude dělat radost a inspirovat další žáky a studenty. Děkuju. Včera mi Bětka říkala, že by tady měl vystoupit, což mě trošku vyděsilo, ale zapamatoval jsem si slovo krátká řeč, takže moje řeč bude krátká. Teďka před chvilkou jsem tady byl s Jirkou Škopem o tom, že ten život není vždycky jednoduchý, že je někdy docela těžký. A že jsou věci, které naši duši občas táhnou k zemi. Ale naštěstí jsou tady věci, které naši duši táhnou k nebi. A to je třeba hudba. A právě Zuška je takovým dlouhodobým majákem, který tady v policii šíří pozitivní náladu a krásu a umění. A to je úžasný. A tak bych chtěl poděkovat Bětce, ale všem pedagogům, který se na tomhle snažení podílí. A já jsem tady za Mikomediku a jsem rád, že Mikomedika mohla tomhle snažení trošku pomoct. Děkuju. Já se přiznám, že přes piano dělám poprvé a troufám si říct, že asi nejspíš naposledy za svoji funkční období. Ale určitě k tomu patří přípitek, takže já poprosím, jestli bychom si mohli aspoň symbolicky taky nejdřív my a potom vy, až skončí koncert, samozřejmě vedle, kde na vás čeká takový malý raut. A já bych chtěla takto symbolicky pozvednout číši, aby to piano tady sloužilo mnoha studentům a aby ti studenti, i kteří nebudou pokračovat dál na konzervatořích, tak aby nesli to umění a tu lásku k hudbě i ve svém dalším životě. Tak přizvedám číši a budu se těšit na dnešní koncert. Já bych ještě dovolila, než mě odejdete, takový malý dárek každému z vás. A já už vám řeknu, co dnešní večer uslyšíte. Tak Karolína Mazurková vystoupí nyní. A já jenom, kdo ji neznáte, prozradím, že nastupuje příští školní rok na konzervatoř. A je to studentka Reginy Kozlinské. A hned po ní vystoupí její bývalá studentka. A teď před chvíli jsem se dozvěděla, že opouštěla naši školu symbolicky před 10 lety, 2014. Sara Suchánková a Vsevolod Topnakov, kteří zahrají koncert hned po Káje, která uvede dnešní večer odpoledne. Tak já už vám přeju příjemný zážitek. A pojďme se zaposlouchat. Thank you.
Thank you.